Základní umělecká škola v Chodově připravila na středu 11. října podvečer s českou herečkou exotického jména Lilian Malkinou. Dobrý podvečer. Dobrý. Já jsem prozradila s českou herečkou exotického jména. Ono totiž možná diváci, kteří vás znají z těch českých filmů a seriálů, znají váš ruský přízvuk, ale ani to není skutečností, protože vy jste původem z Estonska, je to tak? To je vždycky tak, protože já nejsem z Ruska, já jsem z Estonska. Takže ten přízvuk určitě je ruský, protože já mluvím ruský. Protože jestli by já začala teď mluvit estonsky, to ani jeden člověk by to prostě nepochopil. Takže ruskou původu, estonskou původu, ale už jsem česká herečka 25 let. To jsme rádi, 25 let je dlouhá doba. Když vzpomenete na těch 25 let zpátky, co vás tenkrát přimělo k tomu do Čech českou herečkou? No, když já přijela do Čech, já absolutně nemyslela o tom, že já budu české herečky. Já udělala tečku nad herectvím, protože jak možno v jiné zemi možno být baletkou, možno být zpěvačkou, ale činoherné herečky nemůže být člověk, který neumí česky. Takže já to tak prostě vyšlo. A přesto se vám to podařilo a účinkovala jste i v českých divadlech? Jak to účinkovala? Já do teďka účinkuju. Já byla 17 let na Fidlovačce. No a teď já jsem na volné noze, já jsem v divadle na Vinohradech, v divadle Viola i v divadle Ypsilon. Takže do teďka je ještě učinku, i když začala už trošku míň, protože mě bude za pár měsíců 80 let. To je krásné. Dneska jste společně s Tomášem Bartákem přivezli pořad Herečka na export, na co se mohou návštěvníci těšit? Na humor. Na humor a ještě jednou na humor. Když bychom ještě měli vzpomenout nějaké ty filmy nebo seriály, ve kterých jste účinkovala, aby se diváci třeba mohli podívat? Podívat. No, seriály to byly nejlepší můj, já myslím, seriál byl Dobrá čtvrt. To byl dobrý seriál. Potom byla Vošklivka Katka, potom byl Gimple, potom byl strašný seriál, o kterém já vůbec nechci mluvit i neřeknu vám, takže doufám, že nikdo neviděl. A teď točím v seriálu Modrý kód. No a filmy Taková normální rodinka, Podvraťáky, Rok podvraťáku, já nevím, Koľa, no takových, já už jich nepamatuju všech. Kameňák čtvrtý a tak dále. No hodně bylo jich. A byl dobrý film Občanský průkaz. To byl dobrý film. Já se ještě trošičku vrátím k té češtině. Je něco, s čím si v češtině třeba opravdu nevíte rady, co vám dělá největší problémy? No, strašně. Za prvé to he. Já to prostě, mě nedělá to potíže, ale já to nemůžu slyšet, protože v ruštině je G. Proto Ukrajinci mluví lepší česky, protože u nich je to G. Potom E. My máme J. A E strašně zřídka. A potom tě strašné se si. Já často nevím, kde si, kde se. A s tou češtinou bojujete sama, jenom na základě toho, že se stýkáte s českými kolegyněmi, anebo jste někdy chodila i do školy a učila se tu češtinu ve škole? Ne. Bojuju do teďka. Ne, nikam nechodila. Koukala na filmy. Koukala na české filmy, tak učila jsem. Chtěla koupit kůvěc. Já přišla v papírnictví, říkám, prosím vás, já potřebuju, takže jestli je tuška, jo, a potom taká věc, tak děláš vot tak. A oni říkají, to je ořezávátko. Já říkám, no to já říct nemůžu. Jak je ořezávátko? My vás naučíme. Velké papírnictví. Čtyři prodavačky se mnou, my učili se, jo.
на глаз. Оже за ватку. Лети за хаси и нею. Нехай по лицу сидеем. Кончилось то тим, же слово оже за ватку. Я уж умим, але ушла сам без оже за ватку.